Vážený pane předsedo Evropské komise, excelence, magnificence, honorabiles, spectabiles, dámy a pánové, studentky, studenti, vzácní hosté, přátelé. Dovolte mi, abych vás, pane předsedo Evropské komise, co nejsrdečněji přivítal ve velké aule staroslavného Karolína v jedné z nejdéle sloužících univerzitních budov v Evropě. V současné době ve světě působí necelá stovka institucí, jejichž historie delší než 500 let, přičemž 70 z nich tvoří univerzity. Jsem velmi rád, že Univerzita Karlova patří mezi ně. Role, kterou univerzity ve společnosti a pro společnost hrají, je již po staletí prakticky stejná. Vzdělávat mladé lidi, provádět výzkum, přinášet nové poznatky lidského vědění, být místem svobodné, kritické a přitom kultivované diskuse a komunikovat se společností. V loňském roce Prahu v rámci oslav 70. výročí narození českého krále a římského císaře Karla IV., zakladatele naší univerzity a předního Evropana tehdejší doby, navštívili představitelé a zástupci 76 významných univerzit z 29 zemí, například z Oxfordu, Heidelbergu, Sorbony, Leidenu, Lovaně, Krakova i ze Zámoří, aby zde mimo jiné podepsali tzv. Pražskou deklaraci. Vážený pane předsedo, dovolte mi, abych při příležitosti vaší návštěvy z ní zacitoval. Univerzity si byly již ve středověku vědomy unikátnosti svého postavení, stejně jako toho, že znalosti a vzdělání jsou nescizitelné hodnoty nedozírného významu. Kromě toho byly vždy místem setkávání a svobodné diskuse, svobodné výměny názorů, což vedlo nejen k dalším vědeckým objevům, ale i k lepšímu pochopení těch druhých, a tedy k toleranci, ke kultivaci společnosti jako celku. Pražská deklarace končí slovy. Lidé stále častěji podléhají dojmu, že univerzální hodnoty, na nichž po staletí stála a pořád ještě stojí moderní lidská společnost, jako jsou humanismus, tolerance, otevřenost, jež jsou nedílnou součástí demokracie, už neexistují a že je možné vše, ale úplně vše relativizovat. Univerzity jsou tu též od toho, aby jim připomněli, že tomu tak není, a že tyto hodnoty stále existují a že stojí za to o ně bojovat. Vážený pane předsedo, představujete a stělesňujete instituci, která hájí stejné hodnoty, o jejich uchování a rozvoj již po staletí usilují evropské univerzity. Při nahlédnutí do Lisabonské smlouvy, právního fundamentu dnešní Evropské unie, můžeme v její preambuli číst o inspiraci evropským kulturním, náboženským a humanistickým odkazem, ze kterého vzešly všeobecné hodnoty nedotknutelných a nezadatelných práv lidských bytostí, demokracie, rovnosti, svobody a právního státu. Evropská unie přispěla k vývojovému poválečnému rozvoji kontinentu, prosperitě jejich obyvatel, pomohla transformaci a demokratizaci zemí střední a východní Evropy. Její hodnoty se shodují s humanistickým ideálem univerzit a jejich propojeného světa. Stejně jako středověcí žáci a mistři putovali po evropských univerzitách, přičemž využívali poznatků svých kolegů k vlastnímu intelektuálnímu obohacení a k povznesení svých domovských vysokých učení, tak se i dnešní studenti a vědečtí pracovníci, mimo jiné díky programu Erasmus, který slaví své 30. výročí, přesvědčí o jednotě v diverzitě a společně posouvají hranice vědění i lidské sounáležitosti. Jsem rád, že Univerzita Karlova patří mezi nejoblíbenější a nejžádanější místa, pokud jde o studentské pobyty v Evropě. Poslední desetiletí však bylo poznamenáno krizemi, které otřásaly a stále ještě otřásají důvěrou mnoha lidí ve schopnost Evropské unie najít jejich efektivní řešení. Nemalá část obyvatelstva Unie dokonce podléhá laciným návodům o snadných řešení složitých problémů, před nimiž varovala i Pražská deklarace. Hospodářská krize, jež dosud někde nebyla uspokojivě překonána, přinesla mladým lidem, především z jižní Evropy, vysokou nezaměstnanost, což je problém, který jim bere nejen životní perspektivu. V tomto roce představuje nezaměstnanost mladých lidí do 25 let v celé Evropské unii 18,6%, což je vysoké číslo. Teroristické útoky, jejich hrozba, imigrační krize či nestabilita na východních hranicích Evropské unie spojená s anexí Krymu
či destabilizací východu Ukrajiny vyvolávají oprávněné obavy a strach o další mírový rozvoj Evropy. Brexit či výsledky prezidentských voleb ve Spojených státech amerických staví před současnou Evropu další výzvy jejího rozvoje. Evropská unie dala svým občanům mnoho možností, lidé také však žádají ochranu na svých hranicích a pomoc v oblasti sociální. Tak může fascinující evropský projekt nalézt další podporu a budoucnost. Projev německého ministra zahraničních věcí Jošky Fischera v květnu 2000 na Humboldtově univerzitě odstartoval debatu o budoucnosti Evropské unie, která vyvrcholila přijetím již zmiňované Lisabonské smlouvy. Bílá kniha Evropské komise, představená v březnu tohoto roku k 60. výročí podepsání Římských smluv, nastínila 5 scénářů dalšího rozvoje Unie. Právě ona a výsledek nedávných prezidentských voleb ve Francii dali debatě o budoucnosti Evropy novou dynamiku. Nyní jsou na řadě činy, je třeba více než kdykoliv dříve k tomu, co nejvíce efektivněji jednat na úrovni zemí, posilovat víru v ideály Evropy, upozorňovat na vše dobré, co nám společný evropský projekt přinesl a čeho by bez Evropské unie nebylo. Zároveň je třeba vyvinout, jak ve velkých i malých evropských zemích, mnohem větší akceschopnost než dosud a ukázat, že tváří v tvář zvýšeným krizím a problémům se dokážou zaujmout jasná stanoviska a jasné postoje. Jenom za tohoto předpokladu se podaří krásnou myšlenku evropské integrace udržet a dále rozvíjet. Diferencovaná integrace v Evropské unii je faktem, ne všechny země jsou součástí Schengenu či platí eurem. Avšak Evropu demokratickou, bezpečnou a prosperující pro všechny členské státy si přejeme všichni. A zde právě vidím i roli univerzit a jejich komunit. V příštím roce si připomeneme z té výročí založení demokratického Československa. První prezidenti samostatné republiky Tomáš Garrigue Masaryk a Edvard Beneš byli profesory Univerzity Karlovy. Oba na sebe vzali odpovědnost za další vývoj země, který spojovali právě se sjednocenou a demokratickou Evropou. Univerzity, Evropská unie potřebují slova, myšlenky i skutky. Odvážné a statečné skutky, podobné, jaké před stolety realizovali ve prospěch demokracie, humanismu a obecného rozvoje evropských hodnot Masaryk a Beneš. Otevřená demokratická společnost a sjednocená Evropa nejsou samozřejmostí. Abychom o ni nepřišli, musíme proto všichni, my i vy, ještě hodně udělat. Quod bonum, felix faustum fortunatum quae eveniat. Děkuji jeho magnificenci za pronesený projev. Rád bych vás tuto chvíli seznámil s rozhodnutím rektora Univerzity Karlovy ocenit jeho excelenci Jeana Clauda Junckera udělením zlaté pamětní medaile Univerzity Karlovy za zásluhy o evropskou integraci a rozvoj spolupráce a porozumění mezi národy. Prosím pana prorektora Škrhu, aby nyní doprovodil pana předsedu převzetí medaile a jeho magnificenci o předání.
předsedo. Professors. Pane rektore, vaše excelence, magnificence, dámy a pánové, kolegyně a kolegové, vzácní hosté, přátelé, jsem velmi rád, že zde mohu být v této krásné historické aule staroslavného Karolína, opravdu v jedné z nejdéle sloužících univerzitních budov v Evropě. Jsem velmi rád, že se zde mohu setkat s velmi zajímavými lidmi. Já jsem velmi rád, že zde dostávám zlatou medaili Karlovy univerzity a že mohu jít ve stopách Wolfganga Schäubleho, Angely Merkel a tak dále, kteří ji také dostali. Jako Lucemburčan opravdu velmi soucítím s touto univerzitou a cítím velkou národní hrdost, že Karlova univerzita existuje právě proto, že byla založena synem z jednoho z největších Lucemburčanů. A já vím, o čem mluvím. Karel IV. Byl nejenom králem českým a později také císařem římským, ale byl to také člen lucemburské rodiny. A myslím si, že byl velmi pyšný na své lucemburské předky a myslím si, že hodně rád do Lucemburku jezdil a myslím si, že strávil tam více času. Kdyby býval tu univerzitu otevřel v Lucembursku, vůbec bychom se na něj bývali nezlobili. To ukazuje, že tato univerzita má opravdu skutečně evropské kořeny a má také evropské vize a evropské hodnoty. Je to univerzita, která byla až do 19. století rozdělena na německou a českou sekci a potom až v polovině 20. století vlastně studenti a profesoři začali studovat na čistě české univerzitě a univerzita vlastně začala také zaměstnávala, jak jsme slyšeli, lidi, kteří položili základy této skvělé země, skvělého Československa. Ale já bych chtěl hlavně mluvit o dnešku. Chtěl bych mluvit o Evropě. Evropa je unie lidí a sdílených hodnot. My věříme v mír a musíme ho bránit. Musíme bránit demokracii, toleranci a solidaritu. A to každý den. Tato univerzita ukázala, že opravdu je solidární se všemi středoevropskými univerzitami, ukázala to mnohokrát a já jsem velmi rád, že jsem Evropanem. A mnoho lidí dnes už ani nechce říkat, že jsou Evropany, ale Evropa je láska mého života, to neříkejte mé manželce. Ale když cestuji po světě, tak vždycky vidím, že i tam je život trošičku jiný a neměli bychom se stydět za to, čeho jsme dosáhli, protože jsme dosáhli v mnoha případech daleko víc než ti ostatní. Máme velmi silnou historii, máme zajímavou geografii a máme také spojenou Evropu, Evropu, která byla dříve rozdělena železnou Evropou, ale už není viditelně rozdělena, i když rozdělena byla hodně dlouhou dobu. Evropa pomohla stabilizovat demokracii a brání vládu práva. Já jsem velmi rád, že má svoje vnitřní hodnoty, spojuje lidi dohromady a pro miliony lidí dělá život jednodušším. Máme nejvyšší úroveň sociální ochrany v Evropě a pomáháme těm nejohroženějším. Jsme pozitivní síla a investujeme do zbytku světa, bojujeme proti klimatickým změnám a snažíme se udělat ze světa bezpečnější a lepší místo. Daleko víc, než kdykoliv v minulosti si uvědomujeme, že musíme pomoci Evropě. A jsme povinni naši historii udržet a předávat dále a bojovat proti těm, kteří se nás snaží rozdělit, snaží se rozbít Evropu. Musíme být velmi odvážní, musíme si uvědomit, že Evropa má svůj smysl.
slavíme 60 let podpisu Římské dohody a to je pro nás pro všechny velmi důležité, protože Evropu musíme opravdu vzít do svých rukou, musíme vzít svůj osud do svých rukou a jít dál a vystavět silnější Evropu, více sociální, více udržitelnou, více bezpečnou a hlavně spojenou. A to je daleko důležitější než kdykoliv v minulosti, protože v současné době je situace ve světě špatná. V 19. století bylo lidí na světě o hodně, hodně méně než dnes a celá situace byla úplně jiná. A v současné době opravdu ten nárůst demografický budeme nějakým způsobem muset řešit, pokud v budoucnosti chceme v tomto nejistém životě, světě nějak přežít. Myslím si, že je potřeba si uvědomit, že velmi často mluvíme k mladým lidem, kteří vlastně možná nerozumí, o čem mluvíme. My si myslíme, že naše generace je ta klíčová generace, naši rodiče si to taky mysleli, ale problém je v tom, že my nesmíme být úplně nejasní pro ty mladé generace, nesmíme z nich dělat apolitické lidi. My chceme žít v míru, všechny generace chtěly žít v míru, chtěly žít ve stabilitě. Stabilita je v podstatě norma, nebo bývala norma. Evropa je výborné místo k žití, výborné místo, kde se narodit. Ten, kdo se narodil po pádu železné Evropy, opony v Evropě, ten má opravdu celoživotní štěstí. Ale chtěl bych se sám sebe i vás zeptat, co děláme, co děláte pro to, aby Evropa byla tak skvělá, abychom udrželi ty naše hodnoty a co vlastně necháme těm svým dalším generacím, těm nastupujícím generacím. Budoucnost Evropy je v našich rukách. My ji formulujeme. A možná jste slyšeli mnoho politiků, jak mluví o budoucnosti Evropy, ale ve skutečnosti ta budoucnost Evropy je ve vašich rukách. Vy byste o tom měli mluvit. Je to o vaší budoucnosti. A myslím si, že těch debat opravdu běží docela hodně. Komise, jejíž jsem prezidentem, vede nějakých 250 různých debat po celém světě. Na různých 500 různých fórech jsme v poslední době tuto problematiku probírali. Na podzim například bude tady dialog se studenty. Viceprezident mi slíbil, že na žádost univerzity o návštěvu bude reagovat pozitivně, takže doufám, že se to stane. Musím říct, že mnoho lidí řeklo mnoho lidí o budoucnosti Evropy, ale my se musíme zaměřovat na věci, které jsou efektivní. Nesmíme se spokojit s tím, jaká je současná situace. Musíme bojovat za větší integraci. Někteří z našich sousedů mluví o více rychlostní Evropě a mně se to nelíbí, já toto nemám rád. Já bych tomu radši říkal Evropa různých rychlostí, protože směr je stejný, i když rychlost je jiná. A to je něco, co v Evropě už v podstatě existuje. Podívejte se na schengenské hranice nebo na to, kdo má a nemá euro. Není to o jiném směru, je to trošičku o jiném přístupu. Když jste součástí týmu víc než 10 let, znamená, že už nejste noví členové, takže já těm novým členům, kteří třeba ještě nejsou členy eurozóny, říkám, naši
členové, kteří s námi byli x and x let, ale neříkám jim noví, protože si myslím, že nejsou noví a že by měli společně s námi podporovat jednotný trh. Česká republika velmi silně spolupracuje na evropské problematice, například problematice patentů. Česká republika je jedna z 20 zemí, která je součástí úřadu veřejného státního zástupce, evropského státního zástupce, a já si myslím, že je velmi důležité, abychom společně dále spolupracovali na této problematice a aby nikdo nestál stranou, když mluvíme o spolupráci našich všech zemí. Myslím si, že nové, jak říkám, nechci jim říkat nové členské státy, by měly také přispět. Je důležité, abychom všichni směřovali stejným směrem, i když nepůjdeme stejnou rychlostí. Různé rychlosti jsou daleko lepší než stání na místě. A já si myslím, že Evropa od nás docela hodně očekává. My musíme těm očekáváním dostat. Když se podíváme na debatu, kam Evropa vlastně směřuje, doufám, že si všichni uvědomujeme, že jsou určité věci, které by Evropa neměla dělat. Evropa by neměla regulovat například tok vody v nádržce, toalety či podobné věci. A na druhou stranu jsou věci, které musí dělat, a také věci, které státy musí dělat intuitivně a dělat je lépe. Musíme se snažit například lépe řídit naše vnější hranice a řešit efektivně migrační problém. To je otázka, u které jsem přesvědčen, že ji můžeme řešit jedině, když budeme postupovat společně. Evropská migrační politika nám pomohla od roku 2015 zabránit stovky tisíc životů. Evropské spojené námořní síly, to znamená ti, kteří hlídají námořní hranice, zachránili mnoho lidí z moře a podařilo se nám do nich vyslat několik stovek lidí, něco kolem 1500, 300 jich máme v Řecku, a myslím si, že je dobré, abychom ukázali solidaritu s Itálií a Řeckem a abychom relokovali uprchlíky. Je mi líto, že Česká republika relokovala jenom 12 lidí v minulém roce a od té doby ani nohu. A četl jsem v tisku, že česká vláda uvažuje o tom, že vůbec už dále nikoho přijímat nebude. Snažím se pochopit, že jsou tady lidé k této otázce citliví, ale je to princip a solidarita je způsob myšlení. Je to způsob myšlení, který jde ruku v ruce s tím, o čem Evropa je. Evropa není jednosměrka. Evropa je dvousměrná cesta. Poskytujete solidaritu a přijímáte ji a vy přijímáte pomoc od Evropy a měli byste ukázat i solidaritu. Podle mě Česká republika a Češi jsou velcí Evropané a měli by být Evropané i v těch migračních otázkách. Máme společně dohodnuté nástroje a měli bychom je udržovat. Pacta sunt servanda, to je velmi důležité. Máme společné evropské hodnoty a měli bychom je společně naplňovat. Máme evropské vize, ducha a hodnoty a i česká vláda by se na ně měla podívat, aby přehodnotila svůj přístup. Co se týče globální problematiky, společná a spojená Evropa je nesmírně důležitá. Každý stát se v současné době individualizuje, ovrací do sebe a my bychom chtěli ukázat, že chceme přispívat k řešení evropských problémů, celosvětových problémů, klimatických změn, že chceme opravdu čestně obchodovat s partnery na rovném principu. Zítra budu mluvit s panem premiérem Sobotkou
na konferenci a doufám, že se dokážeme dohodnout na tom, jak budeme společně propagovat i lepší ochranu Evropy. Češi jsou jistě nakloněni společné evropské bezpečnosti. A to je pro všechny Evropany nesmírně důležité. Bezpečnost a obrana jsou věci, na kterých musíme začít okamžitě pracovat. Pane rektore, říká se magnificence, je to tak? To jste vy, magnificence, ano. Ostatní kolegové jsou taky magnificence, je tady hodně magnificencí, ano? Ale jsou tady různé tituly, nejenom magnificence. Ale všichni jste akademici. Chtěl bych říci, že to, co dlužíme všem univerzitním studentům, je odhodlanost se přihlásit k evropským hodnotám. Chceme, aby byli na Evropu pyšní. Když se podívám na univerzity, jako je třeba tato, naplňuje mě to nadějí pro Evropu. A není to žádná demagogie. Já bych chtěl říci, že univerzity jsou tady pro dnešek i pro budoucnost. A já doufám, že Bůh nás na této cestě povede. A chtěl bych tady také se vrátit k mému dobrému příteli Václavu Havlovi. Ten říkal, naděje to je nastavení mysli. Naděje není ta samá věc jako radost, že věci jdou dobře dopředu, ale naděje je schopnost pracovat na něčem, protože je to dobré. A já si myslím, že Evropa je dobrá a my na ní musíme pracovat. Děkuji. Děkuji panu předsedovi za zajímavou a inspirativní přednášku, proloženou jemnými, nikoliv obhroublými bonmoty. Vždy, když naše země byla součástí většího společenství evropských národů, ať už to byla svatá říše římská či habsburské soustátí, tedy říše, v níž skvétalo napojení na antickou, judaistickou a křesťanskou tradici, skvétala v ní vzdělanost, hospodářství i kultura. Naše univerzita se proto se vší zodpovědností hlásí k svobodnému společenství evropských národů, jako reprezentuje Evropská unie. Je to šance pro budoucnost nás všech. Dear Mr. President, vážení přítomní, děkuji vám všem za účast na dnešním shromáždění a dovolí si ho zakončit pozdravem, kterým se zdravívalo na univerzitě, pozdravem, který je převzat z Ciceronova traktátu Quod bonum felix faustum fortunatum quae sit. Gaudiamus.